Procvičíme si čtení malých tiskacích písmen. A E I O U I E U A U I Nyní budeme číst řádky. A, I, O, U, E, I. I, I, E, A, O, U. A, I, O, U, E, I. E, A, O, U. Nyní si celé video přehrej znovu, slum si zvuk a přečti si všechna malá písmena.